Слухай, не чує барак, що ти не перестати. Ти чисто не барак, що не перестати. Jo, to byl ty účelový barák. No, to je chlapský. Počkej, Počkej, Buď dolů do sklepa, nebo já si vyskuju, nebo já si vyskuju, nebo já si vyskuju. To má sklep? No, to má sklep. Tebe 15 minut.